běžím z Innsbrucku na Brenner. Ještě mě čeká pěkný kopec. Ale teď je to městečko jako malované. Tady to prostě mám rád, tady je to nádherné. Sluníčko a přesto lije. Jedu nádhernou cyklostezkou z Brixenu do Bolzána. Poprvé jedu směrem Brixen-Bolzána, vždycky to jezdím obráceně. Tím parem vždycky do kopce, dneska to klesá. Moje spací lavička zmizela a jsou tu nové. Teda moc nově nevypadají, ale jiné. Večer a já musím projet Bolzáno a za ním někde najít nějaké místečko na spaní. Uvidíme, jestli na stezce něco bude. Tak teď stezka přes Bolzáno.
chtěl vyrazit. Teď koukám na zadním kole pomalý defekt. Asi nějaký trn. Stezka z Bolzána na Trento. Dneska je to nezvykle chladné počasí, nějakých 17 stupňů. Normálně to bývá pařák. Italské poledne. Začíná stlačení do kopce. Je třeba z gardy odezravít nahoru. Teď je to ještě dobré, ale za chvilku se to pěkně zvedne. Cesta po rovince skončila a čeká mě přejezd sedla. Sice to není žádná vysoká nadmořská výška, ale vzhledem k tomu, že je 29,5 stupně, tak se asi dost zapotím, než to vytlačím nahoru. Malá zkratka. Tak doufám, že mě to vyvede na tu cestu. Mě tu sice vede. Cesta se vzdlužuje do chodíčku. Tak doufám, že to neskončí nějakou zítkou nebo plotem. Tak blížím se ke konci. Zdá se, že to klapne. No ještě to z kopce nebude. Ještě občas nějaký ten brdek se musí vyjet. Ale naštěstí to není nic moc prudkého. Ale tady nádherně.
poslední věc začalo fučet. Fouká neskutečným způsobem. Hory se zatáhly. Před chvilkou jsem tam viděl blesky. No, takže budu muset najít nějaký přístřešek vhodný k přespání. Prší, prší. Naštěstí je tady zastřešený přístřešek, který aspoň trochu kryje před deštěm. Ale tam vzadu je teda pěkně černo. A dokonce i duha je vidět. Hořný, fučí. A je. Tam je sice sluníčko, ale tam je černo. Ještě, že je tady stříška. Kde se můžu schovat. Moc kilometrů jsem od minulé zastávky neudělal, ale na dešti se mi pak jezdit nechce. Pár set metrů dopředu. Ale sluníčko se bere ven. Tak snad bude hezky. Mraky se zvedají. Modrá obloha a sluníčko. Snad se otepní konečně. Pohodová cesta kolem Fiume Brenta je za mnou. Teď je třeba vystoupat pevnostem a překonat tady tenhle kopec, který auta projíždí obrovským tunelem. A já musím obejít tady v serpentínách přes tady tenhle kopec, který je nade mnou. Staré vojenské pevnosti.
páté odpoledne, teplota 29 stupňů, cesta pomaličku, ale jistě začíná stoupat, hory se blíží, že to bude sice daleko. Stoupání tam bude, ty stovky metrů bude muset být. Hospodky a bary všechny zavřené. Talové ještě drželi zřejmě siestu, ale našel jsem aspoň otevřený obchod. Tak jsem doplnil zásoby, snědl jogurt, vypil jedno malé pivo. Vítal obdivující kolobku, mě podaroval kafem. A můžu vyrazit dál. Mezitím sluníčko zalezlo za vrcholy hor. Z 28-29 stupňů je sotva 22. Vesta přišla na řadu. No ještě asi tak 10-15 km jich měl ujet. Když začnu hledat nějaký nocleh na dnešní noc. Já jsem nedojel úplně až tam, kde jsem si myslel, ale není to už daleko. Hlavně ta cesta už tady je dost frekventovaná a už se začínalo stmívat. Takže při první příležitosti, při první odbočce jsem sjel z cesty a zaparkoval tady. Je to sice blízko, takže hluk aut je slyšet. Ale na druhé straně za mnou je řeka, ve které jsem se krásně okoupal. Umyl, paráda, smyl ten pot dnešní, těch 28 až 31 pořád, co bylo. A krásně jsem se umyl a jsem jak nový člověk. Nad horama zatím bez mráku, tak doufám, že to vydrží a že nebudu muset v noci stavět nějaký tarp nebo něco podobného. A přežiju krásnou noc pod čirákem. Dneska to moc do kopců zatím nebylo, pár vrtků, ale dalo se to, většinou to, co jsem vyjel nahoru, jsem zase sjel dolů. No ale zítra to bude maso. Zítra mě čeká stoupání do kopců, do hor. Už ty štíty se nade mnou zvedají. A dojet do Cortiny d'Ampezzo. Sice moc kiláků to nebude, ale bude to makec. Tady to zvládnu. Galéria. Neboli tunel. Asi 2 kilometry skoro dlouhý a snad je to nějaká cesta, kterou se dá objet. Asfalt je to krásný. Závora sice byla bytelná, ale tak snad to neskončí někde nějakou slepou cestou.
další připálené brzdy. Wow, smrdí jim to. Šlapu na Paso Giao, něco přes 2200 metrů nad mořem. Momentálně jsem ve výšce asi 1500. Je 5 hodin a 10 minut. Tak doufám, že to stihnu ještě za světla. Je to makec. Chybí mi asi 8 km na těch 700 metrů převýšení. Takže to bude ještě. Čas utíká rychle. Kilometry se vlečou. V mnoha úsecích, teda ve většině, je lepší tlačit. Je to skoro stejně rychle. Asi tak 100x není namáhavé. Cinque tornante. Dole byla cedule Ventinuove tornante 29. Takže už jenom 24. Už jenom 24. Pohoda. 7,5 km. 700 metrů. Kousek pod Paso Giao. Bylo super, bylo teploučko. Čas i hvězdy koukli. Takže paráda. Tak ještě musím zbalit. A vyšlapat ty 4 km do sedla. Ještě to bude náročné. Pohled z mého plechu. Poslední část cesty na Paso Giao. Nádherné počasí, zase bude vedro asi. To je dneska. Přerušit včera cestu byl myslím dobrý nápad. Nocleh super. Teploučko, pohoda. No a teď si ten poslední kilák a půl můj zbývá do sedla. Výchutnám určitě raději než včera večer zašera. Paso Giao 2236 metrů nad mořem. Nádherné. Paso Giao.
asfalt, sluníčko, klopenky, otáčky, prostě paráda. Teď se nám to trošku narovnalo, dokonce se to i zvedá, tak se zase zahřejeme. Pořádně jsem se nalékl, ať nezmrznu. A vzhledem k času jsem si už připravil radši i čelovku. Kilometrovým tunelem, ze kterého jsem měl trošku včera strach, že se dal krásný oběd, ale... Tak, řekl na tenhle zataraz bude výzva. Já si to budu muset rozstrojit.
dneska po bývalé dráze vlakové je super úplně. Tady máme nádraží ve formě hospody zase. Nádherná cyklostezka, pohoda, spousta míst na přespání pod čirákem, spousta míst, kde se dá schovat při dešti ve starých železničních domech. Nádhera, pohoda, Itálie. Ráno, zbaleno, lehká snídaně a já vyrážím na posledních necelých 30 km svého putování. Jedu do Villachu na vlak.